Ten čárku je A tam jde to. Ne, vy nechej. Nahrávám. A co? Snaž se. Promítání. Víš, co to je, karty? Tak to měli vole na tom. Na mezáku ty píčoviny, jak ti to podsvítí to světlo. Tak, to ne, na tu stěnu. Já si prostě myslím, že by Marek na to přišel, víš, to on je tady na to šikovnej. A jak je tam? Pořádně hledil. Španěl. Uč mi to! Vole, jak teď hraju chytrý, vole, když jim to řekla, vole. Já to stejně nevím. Vývoz. Import je dovoz. Hej, Nikol, řekni, jak mi to dneska šlo na snowboardu, jak jsem jela. Ty vole, Jak profík prej. Půl minuty já. Ne, já jsem právě nespadla. Já jsem nedodlouho. to Sobotka, je když básníka. To jsme našli v tom brát. Luzko, ty přemýšlej, já ti fandím. Nebo na to budeme dělat hodinu v ruce, chápeš? Je to na zadní straně. Tak málo stačí k radosti. Jsem dávala tady pečku. No, tak hledej. Ty tam netuším, ale nic. Jako taková mezinárodní automobilová firma. Hej, smívání jeskyně, Kubo. Citadele. V únoru nějak ze začátku hned. Ty si datum, jdeme? Jsem se koukal na ukázky. Až vyleze na DVD členství nebo bedno. Prej. Kristýna na tom byla, pojďte raketa. Načetla knížku, víš, totiž. Hledejte. Jde ještě v angličtině. Který členský stát EU je co do rozlohy nejmenší. Malta, Lucembursko, Malta. No, ty jsi krásná. No. Malta. No. Zkus tu Maltu. Popošlu dneska odkaz. Kráva, ne? Do kolika spolkových zemí je rozděleno Rakousko? 12 60. Zatím to funguje. Já jenom jsem se o tom vykladit. Hej, je to My High School Musical, jo? Trošku musíte jít hledat pod takovejma jako, musíte jít trošku jako něco jako... Napovídej, já jsme to odletili. Pardon, ale musíte to tak odletili, že jsme to zničili. No vy jste Němci, no. Dejte mi to. No. Našel jsi to. Jeno. Říkal jsem to hned, že to musím odletět. Tam tadadá. A tam ještě nic nemám. Jo. Můj autogram jednou bude špatný. Já jsem ne, zatím nosím správku, jsem to všem všichni zročí. Jo, no. Jo, a napiš tam i datum. Napiš tam datum. Hezky, jo, je to přední stránka. 16. Co zase nevíš? Tak si chci víc plavítko. Doufám, udělá takhle. Já jsem tam vzal